Jo, čau, já jsem Vady a konečně mám svůj merch. Jo, je to tak, právě jsem spustil můj úplně první merch, takže já doufám, že se vám jakoby aspoň trochu bude líbit, jo. Odkaz na něj máte dole v popisku videa, takže kdo by o něj měl zájem, tak se ho můžete určitě koupit. Ale jo, pro ty nejrychlejší jsem nastal takovou maličkou slevu, jo, protože dneska, co vyšlo toto videjko, bude merch stát o 5 robuxů mín, což je podle mě, jako dá se, ne? A hoši, aby to nebylo jen tak, jakože takový suchý, jo, tak všichni, co si koupí můj merch do 14 dnů od vydání tohle videjka, se automaticky zapojí do soutěže o tuhletu huge pixel cat, jezoši. Prostě si jen tak koupíte můj merch, jo, a jste automaticky zapojení do soutěže, což je podle mě very nice uši. Já asi si ji vylásním za 14 dní od vydání tohle videjka na mém streamu, jo, takže doporučuji mít odběr se zvonečkem. Ale ještě předtím, hoši, si musíme založit vlastní grupku, ok, takže jdeme na to, create group a bude se to jmenovat Lišky, Lišáci a Chábře, ok. Jo a jo, hoši, já jsem ještě vlastně musím nahrát nějakou profilovku, ok, hele, mám nápad jeden, paráda. A dám, že se můžu připojit úplně všichni, ok, hoši. A ono to stojí 100 robux. Ale hoši, prostě občas musíte investovat, jo. Počkej, co? Lišky zaka. Já moc se má Robux proti liškám, sakra, ne. Tak já tam napíšu Lišáci a Chábři. Kupuju a už to jde? Yes, a mám vlastní skupinu, let's go, ši, a jsem tam sám, kdybyste měli zájem a chtěl byste se ke mně připojit, tak dveře máte otevřený, Yoshi, let's go, takže tak. A já jsem jdu ještě teda před můj meč, abyste se ho vůbec mohli koupit a jo, a zapojit se do té soutěže samozřejmě. Tak jo, ši, jdeme na to Apple, zase 10 Robuxů, no, no co už, a jdeme na to, ši. A je to tam, let's go. Takže Yoshi, já doufám, že se vám můj meč aspoň trošičku líbí, protože jestli jo, no, tak je to radost. A Yoshi, nebojte, jo, já sám vím, že ten meč není úplně dokonalý, jo, nějaký chybičky se tam určitě najdou, ale musíte brát potaz to, že to je můj úplně první meč, takže plánuji jich mít víc, ale lepší verze, které budou 100% vymazanější a hezčí, ale podle mě zatím je to docela v pohodě, ne? Můžete napsat váš názor dolů do komentářů a to bude z tohle videa všechno, takže se mějte hezky a jo, čau.